caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Takže čau, jestli lidi, vítejte u mého dalšího videa. Já jsem Evžen a v dnešním videu vám ukážu můj mega opening, který si vážně dlouho šetřím a je fakt velký. Skoro všechny čestky. Mezi tím, co jsem si tady ty čestky šetřil, tak jsem si koupil Legendary Offer a dostal jsem z ní Nightwitchku. Fakt, docela rád. Pak jsem dostal sklen česty Graveyard, to jsem byl hodně rád. A potom jsem dostal Electrovizarda. Ano, je fakt dobrý a na konci videa uvidíte, z čeho jsem ho dostal. No ale teď přestaneme mu klábofit a jdeme otvírat čestky. Tak, asi budeme na tu kranu čest. Goldy, samozřejmě vždycky. Gemi, dobrý. Goblini, no jo. Zep, jo, ten potřebuju. Barbariani. Fireball, jo, to je dobrý. Tak, teďkon asi půjdem na tu giant chestu, no. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct, bude tady i clan chest, ale ona teďkon není hotová, takže ještě není. Takže teďkon jdeme otevřít tu giant chest. Tak, nějakou dobrou. Goldy, samozřejmě, tady vždycky. Elity, jo, ty hraju. Teďkon v jednom deku. Klon, wow, epika. Tesla, no dobře. Free Musketeers, děláš si srandu. Free Musketeers vážně nepoužívá, protože jsou úplně totálně na nic a prostě nehrají jenom. Je, First Ritmy, tak. Tombstone, jo, ten se používá docela dost. Tak, hele, máme Golden Chest, tak jdeme si otevřít Golden Chest. Goldy, jo, to je dobrý. Archery, jo, ty někdy se používají. First Ritmy zase. Real Giant. Fireball, jako jo, Fireball dneska dostávám docela často, to je X-Bow, aha, dobře, ten moc nepoužívám, ale to je jedno. Tak a teď jdeme na tu dolní část těch čestek, jako na slot. Takže asi jdeme na tu medito čest. Goldy, Hogrider, jo, toho používám, ten je dobrý. Skeletony, ty používám, ale jsou na nic, když je vylepší, to je pořád stejný. Zase Free Muskety, to si já srandu. No, úplně na nic. Valkyrie je dobrý. Kanon, jo, ten je dobrý s Hogriderem. Inferno Tower, jako jo, no. A Poison, jo, Poison, ten je dobrý čas s Graveyardem nebo s Hogriderem. Prostě dobrý bomba. Tak, a teď jdeme na tu Epic Chest. Takže, chtěl bych fakt dostat nějaký dobrý epiky, který používám. A nebo legendy, to by bylo samozřejmě nejlepší. Ale, no, uvidíme. Dark Prince, na nic. Darts, jo, ty někdy používám. Balloon! Ten, to je dobrý, ten používám. A X-Bow! Zase na nic. Na nic, no. Tak, a teď jdeme teda na Super Magical a já fakt, jo, Electrovizard, ty mi přinesl štěstí, tak ty prosím, vykouzli tu legendu. Vykouzli tu legendu, ať je to nová legenda, kterou ještě nemám. Tak jdeme na to. Takže Goldy, tyjo, těch je strašně moc. Bomb Tower, no dobře, Goblin Hat, to je nic. Battlerem, jo, ten je někdy dobrý. Mini Packa, taky používám. Barbariany zase úplně někam do háje. Golem, a mám legendu, to si jáš, jo, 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 vyzádle, ty za všechno můžeš. A 19 golemů, tyjo, budíš na 4. A jaká je to legenda, jaká je to legenda, jaká, prosím, prosím, ať ty něco. Jo, nemám, lock, oh yes. Loga nemám, takže je to fakt super a znám s ním hodně dobrý deky. Fakt, tyjo, oh yes, mám loga. Tak, a teď jdeme na vrchol tohoto videa, jdeme na legendary chestu. Takže Vizarde, teď kouzli, teď prostě kouzli. Od toho tady seš. Tak, legendu, co nemá. Tak jdeme na to. Tak co to je, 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 co to je? No já ghost, oh! To si dáš, ty vado, před asi před dvěma týdnama vyšel a já ho teďkon dostal. To si děláš srandu. Ty vado, jo, mám Royal Ghost, kámo, Electrovizare, ty fakt, ty děláš divy. Ty jo, se z toho snad neproberu, jestli to je sen, tak se fakt blázním. Dodatek k tomuto velkému mega openingu. Takže Silver Chest. Goldy, samozřejmě, Inferno Tower, jasně, Real Giant, jasně.
Tak, teď jdeme na Crown Chest. Tady je Goldie, OK, Jemmy, OK, Bomber, Fire Spirit. Ej, Epika! Ne, jo, oni si ze mě střílej. Prostě. Ale Elise Barbariany, ty hraju. Tak, teď jdeme na tuto Crown Chestku. Chci dostat legendu, vážně bych chtěl. Takže jdeme na to. Hodně goldů. Skeleton Barrel. Ice Spirit, ten je dobrý. Fire Spirity, jo, zase Fire Spirity. Oh, Rage. Bomber. Nějaká další epika tam bude, takže Baby Dragon a Mega Minion. Dobře, no, tak tohleto je úplný konec. A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Ale zatím, čau! I can't find the brakes on this book.